Co buď. Okej, okay. On jsme nalevo. Bacha, Marve, tady je! Já plavu, hlavně ne, tu vodu ne, ne to! Pero, zdraví tě Nero a já vás vítám tu na dnešním Minecraft. Dneska se hrajeme minulý dál svém Skywars na serveru heypixel.net a je tady společně Marvex. Ahoj! A my jdeme teda rovnou na to, hrajeme teda Insane Mod a mapu Siege a jdeme na to teda. A jo, kam, koukám. Mám velký prd. Jo, Sharpness 1 Diamond. A mám říkat pro tebe meč stoneovej, Sharpness, mám, jestli chceš. Mám diamantový meč, pohraj. Okej, okej. Ale nemám zase brnění, no. Tady jsou kalhoty. O, tak ty potřebuju. Ty se mi budou hodit. No hele, já bych šel na tam ty dva nemáš bloky třeba, oni jsou totiž trochu dole. Jo. Počkám se stavíš. Jdem do prostředka. Dobře, pojď rychle, hop. Nice. Lap. Jo, tady vlastně to, ta cestička takhle nahoře. Takový můstek do hradu. No. A teďka bacha, tě nesestřelo. Koukám, kreutě, mým úžasným mečem. A došly mi bloky, budu to muset dojumpnout. Oh, to byl parkour. jdeme to rychle. Tak jo. Mám, o, tady jo, já mám Fire Protection a Protection 2 boty. A mám však Regeneration a Speed pro nás, takže kdyby náhodou. Máš? Regeneration a Speed. OK. Takže kdyby náhodou nastala nějaká ta. O. Jsi nějak, přesně tak. Počkej, tady enchant jak, já jsem enchantnut, kámo. Počkej, kde jsi, ty jsi nahoře? Jo. No, jsi věži. Protože, Maka, že, jo, no někdo už jde, už nahoru. Hodně na Regeneration. Hop. Star 5. Máme na 10 sekund Regeneration. OK. Nejdešel enchant od brnění. Dobře, nepojím radši po nich nějak, nebo já nevím. Jo, tak jdem po nich, jdem nahoru. Tak jo. Jasně vedle. Tak jo, a mám jabka, dám ti tam 4 jabka. OK. Já mám 3, dobrý, pohoda. OK, tak to si vezmu. A teďka musím dát bacha, nejdu na nás. Mám úplně brutální věci, kámo. O, on, jo, on koukej, to tady, mám, dole. Koukej, co mám. Zapalovač. Jo, to je pěkný, já mám for protection, takže easy. Hele, dole jsou přímo pod náma, aby tam skočil nějaké kombo. Počkej, tak já po nich budu házet ty. Aby se neexpily. Ale ne, to, ono by to šlo, nějak tam skočí, prostě nějaký kombo. To by bacha. Bacha, to jeden! Vím ho. Jo, ale mám malý lápek, mám strašně malý lápek. Náber. Dík. Jo, ty kalhoty to beru. Super, aspoň že tak. Co jsem dostal takhle rychle ten loop? Nemáš třeba, nemáš ještě helmu třeba jen tak? Nemám, nemám. Okej. Okay. Tak jo, bacha dole hlavně jo, dávej bacha. Jdu po něm, jdu po něm. A ty chcípáku. Nice. A je tady ještě někdo dole, ne? Nebo? A nevím. Já nevím. Tady nahoře, na těch hradbách. Jdeme radši zase do prostředka nahoru, pojď. Okej, okay, ty jsem full diamantový, já mám pro tebe ještě kde věc nějaké, takže je to. Pojde, tady chytej. Mám pro tebe chestplate diamondový. Jsou kaloty diamantový. Mám boty diamantový, a kaloty nemám. To mám, no. tak to nic. Hele, on jsem taky nějaký vor. To mě potřebuji zrovna zlatý věci. No hele, ten Jonas je tady, bacha, on je hnedka vedle nás. Hoda, co stresuješ? Hodím nám svitnes, když tak tady máme. Co to je? Tak. Jo, ty jsi to sebral. Ty jsi to sebral. Yeah. Já jdu nahoru za ním. Ok, jdu za tebou. Au. Jdu po něm, mám svitnes, neboj se. Já jdu taky. On si hodí právě regeneration, ale já jdu po něm. Jo, tak ten se prolít. Ta regeneration byla k něčemu. Jeden tak hodil pro efekt. Kde jsou další? Tady, na střeši, no. Yeah. Jo, ty jsi to zapálil. Já nechtěl. Pozor, kryjou nás ze strany. Je pod kopu. Oni jsou, mají koule. Jo, a jsou docela dobří. Jeden spadl. Je u nás. Typio. Já zbyl toho druhýho. Mrtvej, já on hodil po mě ten. Máš ho, nice. On po mě hodil ten, ty vogo, z poison, nice. Jo, my jsme vyhráli, jsi tohle, easy. Pojď, high five. Hop, high five. Boom. Bum, bum, bum. Bum, bum. Tak jo, nice, takže první arena hnedka vyhrá, to je krása. Takhle se mi to líbí. Takže jo, a jdeme teda mnou dále. Hello, hello. Hello. It's me. It's me. You are wondering. No nic radši. Mám nějaké věci, mám diamantové věci. Oh shit, nádhera. Oh shit. A mám i regeneration. Kodík? Tak kodík, že jsi máš to něco pro mě? Nějaký meč nebo krumpáč? Mám tady pro tebe sekeru. Budu jak viking. Přesně tak. Vikingové jsou. A mám tady vůbec. Hej, kam, není tady třeba ještě jeden dia, protože jeden dia teďka mám. A chtěl by to ještě jeden. Ale to asi tady nebude, no. Druhý ostrov je potřebujeme sednat.
Ale mám fishing rod. Jsem na druhém ostrůvku. OK. Ještě jistě? No. OK. Ani roce není. Je tady tak, diamant dole. Tak to vyber. Jo, tak jestli chceš klávy. Jestli chceš diamantový meč? Tak mi ho udělej. Já ti maximálně dám dia a krumpáč. Ne. Tak já ti ho kopnu teda, budu tak hodnej. Což hodně. Pokud nespadne. Tady jeden diamant. Ne. Dobrý no. Já nemám, ale jo, mám dřevo. Proč slyším někoho, jak kop dupal právě, ale to byla si ty. Musím asi já. OK. Mám pro tebe diamant. Nebuď hned vystresovaný ze všeho. Klid. Já ti chci. Ah! Ne... Jo, dupal! Nero! Jo, to nebyl ty, to zasadil? Já myslím, že to byl ty. Utekl jsem prostřed. Nebyl jsem to já. Já bojím, že ty ho zlézuješ. Ale já žiju. A jsem prostřed. A bojím se tady. On je tady nahoře. Pomoc. Nero, kde seš? Tady, dole. Nero! Já tady musím zabít fishingo. Žiješ? No, jo, žiju. Kde jsi? Už nežiju. Kde jsi? Už nežiju. OK. Tak ale... On spadl. Tady, dívej, teďka na mě čekuj moje play, jo? Čum. On mě neví, jo? Dívej si. On o tobě. Neví. Zkus po něm. Neví pořád? A jdu jim záda, neboj se. Tohle je přímo naplánovaný útok. Ty na ně navadím ty největší komba, to nepoberou, čum na to. Jsem skoro spadl. Ale nebo já pořád běžím. Buď o mě ví, nebo nevím. No, to se tak fuku dozví. Jste jenom 4 hráči. Zbývaj. To vyhraju. Dole, po tebou, ví o tobě. Neví. Piho. Ize. Tak, nice, ten by byl down. Doza, ti neuteč. Já se sekl. Tahle arena, jak bych ji popsal, no, byla zajímavá. Byla dobrá. A dobrá, až na to, že Marvek skočil do prostřed. Ale víš, proč jsem skočil, protože ty jsi tam koupal diamanty, myslel, abys mi pomohl, že jo? Já slyšel se právě někoho, ale to byl asi ty, no. Tak skoro, no. Kámo, mi pak šel normálně do zad, ne? Já jsem právě koukal, tě shodil a já, OK, tak se někoho asi shodil a to nebyl ty. Já teda rovnu dolů, pro ty čestky. O, nádhera, úplně jsou tu blbý věci, ale jinak nádhera. Tak jo, hele, já budu mlatit asi wooden pickaxem, protože nic jiného nemám. O, díky. Na, tady máš ještě diamond pickaxe. O. A na trošku... hlidy enchanták. já mám lahvičky, Hele, já bych to udělal tak, že bych šel netka na ten druhý ostrůvek a tam bych je masakroval, jo. Protože oni nic netuší, dívej. Zabil jsem borca. Máš meč? Zabil jsem jednoho. Ok, ty zabij toho. Má málo. Ok, má málo, běž po něm. Už jdu na to, už jdu na věc. Teďka to vyhráme, hlavně mi kryj jenom, aby mě neudělal něco dobrého. Ok, rychle. Go. Máš ho? Ano. Nice. Pohra. Ty jsi mu vyžral. Jsem se potřeba připojit. Ale no. Rychle meč. Ber. Okay. Dík, meč hlavně. Já mám sharpness 1. Já meč. Tady máš ještě sharpness 1 hovno meč. To mi jsou věci. Jo, já jsem chtěl diameč. Oh. Ne, to je dobrý zase jako jo. Se neblázni. Počkat, takže já mám tady takhle věci. Já tady mám jenom enchantírnu velkou, ne? To je to dobrý. Jdem si pro to. Tak jo, jdeme vyrabovat. O, říkám krimně, Nero! A čím? Já nemám nic. Čímkoliv! Tak jo, tak tady máte enchantiáky. Pozor. Au, jo, už jim. Bacha! Nero, já jsem říkal, že jsi nekryl. Já nemám nic vůbec u sebe. Víš, že vyfajtit. Tak jo. Dělej, Nero, běž. Nero. Pěkně. Tak tohle bylo kombo. Ale já to vyhraju, že jo, to mi musíš věřit jenom. Máš tady poison efekt. To beru. A mám nějaký lahvičky. Vyhodím bordelos. On měl speed u sebe, ten si vezmu, nádhera. Já si ho vypiju krásně a tam jsou dva, po kterých asi půjdu. Protože vypadají zajímavě. On měl šarpnes 2 mečky. Uprostřed jsou dva. Uprostřed jsou dva. Čekuj mě, já to vyhraju pro tebe, jo. Za to, jak jsi okay. Spadl. Pro mě. Já myslím, že ti dva tě viděli. Oni by mě vystřelili. Já jsem pro nich vystřelil moje dva šípy a už mám jenom dva. Běž doprostřed. Běžím. Kde tady? Jo, po tobě, dobrý. Uprostřed jsou. Na druhé straně, jakoby. To je skeleton! To je tureta. Sakra za fucking tureta. Zara!
Do pítle fucking skeleto! On tě fakt zabil týpe bez brdě, ježišmarja. Tureta do mě střílala! Nespravedlivé! Tak jo, mám krumpáčis a mám tohleto. Máš něco, čím bych mohl já zabít? Mám pro tebe luk a lopatu. Lopatu si vezmi. OK. Tam je týpek, kterého po něm pálím teďka. Já ho šutnul. Našiu. Já jsem někoho zhodil. Našiu, Nero, prosím. To jsi ty? Jo, to jsem já. Já jsem byl. To týpka nahoře. Jdu pro věci, OK, jdi rychle, a nespadni. Chobu. OK, on jsou nalevo. Bacha, marve, tady je! Já plavu, hlavně tu vodu ne to. Hlavně tu vodu nesmíš zebrat a musíš zdávat bacha. Dobrou noc, slípo mě, pohra. Já plavu pořád nahoru. Já plavu. Nero, prosím. Plaveme spolu. On nezrušil tu vodu. OK, on neví o nás, o co my jsme spadli. Ale musí vás zabít, já nemám hápka. Oni přímo tam, kámo, to dáme. Na tady máš stejka, hodím tě do stejka. Já to asi chytnu. Hej, kámo, jsem byl dobrý, že jsem dal tu vodu, ne? No ještě, že to, kámo, to dal ty, já tak to zachránil. No, to jsem dal já. Jo. Rychle, nice, kámo, easy safe. Kámo, jsem byl dobrý, ne? Ty kráso. Co bys ze mě dělal? No, bez toho bych byl mrtvej. Právě, kámo. Tyve, krása. Ale musíme na to nějak nahožit nějaké věci? No. Díky, jo, super. Jsem potřeboval. Tak jo, mám krumpáč, který budu mlátit. A uprostřed je týpek full diamond, diamond messagem. Tak jsme pěkně prdeli. No já bych to viděl, takže to dáme, jakože. Tady diamant, kam? Oh, další krumpáč. Oh, to se hodí. To se hodí. Já si vyplavu nahoru. Proč právě po mě vystřelil Blaze? Proč mě právě šutnu? Meč! Jo, a je dobrý? Diamant sharpness 1. Mám jeden diamant. Nice, ten se hodí. Ale nepotřebuji ten druhý ostrov. Takže tam jdem. Takže tam jdem. A tady vezmeme další ten. Tam je další diamant uprostřed, vidíš? Na co ti je ten diamant? Na diamant meč. Tím tě. Na prostě ten diamond meč. OK, tak jo. O, bacha, oni střílí, já jsou nebezpeční. Kašli na střílení, jsme profesionálové. OK, my to vyhráme, že jo. No jasně. Už jsme slidovali po vodě. No když už jsme přežili to, tak přežijeme všechno. Přesně tak, nesmíme se toho bát hlavně. Tak ale mám věci u sebe, mám uděláno. Právě jsem člověk se zhytl asi. Jo, to jsem byl já. OK. No. Jo, to se ještě tady tenhle napravo. Tak jdu za tebou. Pojď. A jak další diamanty si chceš. Vypadá to bledě. Au! To, že ti právě trefili do zadku. Jo, pojď rychle pryč. Oni jsou dva uprostřed. A další jsou kde? Nevím. Tak jelikož jsme, je nás dohromady 4. Tak myslím, že jsme mi proti ním. Já bych to sjednul ještě jinak a myslím, že jsme právě v prdeli, protože ti typci mají fundy a věci a my nemáme nic. Počkej, jdu pomalu k ním, nějak je zaba. OK. Hej hoši, jsem tu, jsem tady. Aaaaaa, já žiju. Haha, hoši, jo, ty jsi tam dole. Oni o tobě ví, ale. No ví. Ten jeden už míří dolů, on míří dolů, on shiftuje na tebou přímo. Přímo nad tebou jsou. Mám je, nemám je, au. Marve, přeží. Jak mám přeží? Ty je to na mě, oni mě neví, kámo, čum. Kde se, je tady? Ví o tobě, jsou nad tebou, oba. Neboj se, neví. Ne, oba po tobě střílil lukem. Neboj se, neví. Míří na tebe. On koukej na druhou stranu, už ne. Už to mě vijou. Nero, běž. Nero, dej to. Nero, dej to. Bez věcí. Nero, dej to. Tam je Anonymous. Cože? Tam je Anonymous. Vedle nás. A jo. Aby nás nejeknul. Toho zničíme, kámo. Toho vyrubeme. Píš, kámo. Ty voko, to jsou věci. Mám ho. Mám diameč. Jo, nemám, ty to vzal. Já jsem si opal. Máš nějak sekýrku. Tak díky. Aspoň něco jako. Přece jenom. Mám enchanták, když jsi chtěl. Ne. Spíš je potřebuji bloky, já nemám točit bloky. Na, stav. Dík. Jo, ty dva typci na nás právě koukají, takže bych tam nežil. Jo, 8 bloků, tak to moc neposlím. Nice. Au. Aby se nevylíhla slepička. Tak ho zkoušíš ty dílino. Došli bloky. Už nemají vajce. Já nemám bloky.
na nás nemají vajíčka. Co budem dělat, co budem dělat? Oni tam jel, oni mají lávu. Zastav to, zastav to. A čím asi? Já nevím. Já to zastavím krapťákem. Nakup ty, nakup stony. Teda nakup. Jakže nakup stony? No abysme měli bloky. Kamera nám dám regeneration na to. Je. Ti typci právě po nás skočili. Já mám půl srdíčka, mám půl srdíčka. Máš na regen? A mám na sobě i poison. Půl srdíčka poison. Ty vole. Easy štěstí. Žeš? Já žiju. Kámo, to bylo štěstí, ty vogo. Na. Já bych teďka moc se nikam nepochyboval. Protože to nevidím moc dobře. Ne, pohoda, přežil jsem. Tady máš dva sounový meče, Sharp 1. Díky. Ty diamantový brutální meč. Jo, jo. 6,5, to je silnější. O, díky. Ty mě jinak vybavuješ. O, to mi jsou věci. Kryj mě, dylinu. OK, kryju tě. Počkej, já se černou ušku. Jo. On má průrna se ulovit! Voda. Já nemám to moc, já nemám luk. Dají to minit. Já bych se na něj dával bacha. Jo, voda. Já si budu položit tady a pojedu. O, nádhera. Kámo. Ten týpe půjdem střílí, kámo. Bacha, ne, on střílí zprava asi. Pojď, voda. Pojď. Kreju tě koulema. Jo. Ne, počkej. Pohoda. Zhodil jsem, rychle. Úplně. Mám ho. Jo, jsem jim zobral. Super. Nice. Ty krása. To se povedlo, tenhle play. Jsem ho prostě zhodil dolů a neměl šanci. Jo. Tak jo, to by... Sám, ne? No, nevyšlo mu to chudákovi. Já bych se dala bacha, ale teďka. O, mám 48 bloku, takže to vystačí. Málem jsem ho zhodil, typka. Ok, super. On má luk! Jo, tak to si dávaj bacha hlavně. Ouu! Mě trefil, tu vodu zastavit. A diamantový kalhoty. Dík. To plave dolů. O. Jako ne po nás. Teďka budu na tom dobře. Kalhoty. Super. Teďka musíme, on má koule taky. Musíme na to takticky. Kam aj z vršku na nás někdo střílí. Vajcama. A jo. Jeden má koule, druhý je vajca též, jo. Ty si žijou. Jo, spadl, okej. Okay. Teďka tam jeden je vzadu úplně, to nic. To spíš tohle s tím lukem musíme zabít. Jdem zpátky radši, jo. Okej. Pohoda. Může žiješ. Neboj jsi se. Jsi pomůžel, tak tě zabiju. Já neumírám. Vem to tady bokem. Dobře, vezmeme to opatrně. Já už jo, doprostřed, ano. Dobrý. To neskočil. Bych se pocnul. Hele, já už nahoru pomalu. On nás neví. Já jdu tak jako na pána. Jo, no kouká právě, jak tam jdeš, jo. Pod náma, Marve, pod náma! Tak ho zabij, já jdu na to na. On se log outnul. A mě to laguje normálně, já nevím. Mě taky občas. Jsem nahoře. Okej. Okay. Jsou toho týpka. On jsou tady dva. Jdu ti pomoct. Já pobiju. Umře! Umřel. Jdu ti pomoct. Oh, tak ten jak, oho, další výhra. Oh shit! Tak jo, tohle vyšlo krásně, dvě výhry, dvě prohry. Proto ti dám, no, ještě nemůžu dát. To je blbý. Dvě výhry, dvě prohry. Takže teda, a já vám strašně moc děkuji, že jste koukali na tohle video. Pokud se vám líbilo, tak můžete zanechat like. Pokud ještě máte odběr, tak se určitě přelažte. Marek... Jo. Ty byt good čeština. Já myslím, že to střídneme ještě jednou. Takže teda, a já vám strašně moc děkuji, že jste koukali na tohle video. Doufám, že vám se... No, dobrý, můžeš, už jsem hotový. Taková rychlovka nakonec. Takže teda, doufám, že se vám tenhle díl líbil. Pokud ano, tak mi určitě můžete zakrát like. Pokud ještě máte odběr, tak určitě přilažte. Marexu kanál máte dál popisku videa. Kde je hotdog? Ukáž! Počkej. Tady je hotdog. Tady je hotdog. Tady je hotdog, kámo. On se jmenuje... Aha, hurpine. Xderpy hotdog. To je dobré, ukáž hotdogu. Čelo. Ty krásný. Já bych si dal hotdog. A makyu, dobře. Kámo, pechuj na hotdog. Takový po tamtom. No nic, můžeme se vrátit. Tak jo. A teda jak říkám, že jsem teda tohle video líbilo, můžete se dát like, odběr Marvexu kanál, máte v popisku videa. A já jsem určitě videa, takže čaute! Čaute!